Pořad vznikl s podporou agentury Czech Tourism a projektu Czech Specials. Partnerem pořadu je Valašské muzeum v přírodě. Tak co si dneska dám? Časopis o dobrém jídle a pití, Stammgast a gurmán. Dál? Tetičko, ahoj. Dobrý den. Je já září a ty záříš? Ano, je. Ahoj. Tož to by bylo takové teplé léto, milostivé. Tož to jsou ráda, že jsi přišel, ale víš co, ani se nevyslekej, zajdi pro pivo. Tož to by byl nahý, kdybych se vyslekl. No ne, pro já pivo? Jsem myslel, že hned do nějaké práce chce žít. Zajdi do hospody. No tak to jo, to já umím. Já zatím nachystám oběd. A co bude dobrého? Bude pohanská polévka. To jsem nikdy neměl. Ty jsi z těch končin, odkud pohanka pochází tady u nás na Moravě, spod Hostýna. Tak. Tak okoštuješ. No to se těším, ale víc na to pivo teď. Ano. Tak snad nějaký donesu. Těším se. Tak dám sádlo, kapečku to pošprachtím, spařím pohanku a hned ji tam dám. Ona se z ní takové to čujné trošku dostane, někomu to smrdí, ale tak kdo je zvyklý na pohanku, tomu to nevadí. Tak, cibulka, jenom ať není taková pálivá. Dáme pohanku. Ta se taky tak trochu pošprachtí. Tak, a včul tam dám tej horké vody. Se hned lepší vaří, když se může horká voda přidávat, že to všecko brzo vře. Tak, to stačí. A nakraju tu zeleninu do toho. Mrkvu mám, ještě petržel, celer, zemáky, koření. A bude to zase taková letní polévka. Dá se tam pepř, bobkový líst, libeček vyvařit, aby to pěkně vonělo. A i zemáky, ať je trošku zahustlá. No a ta pohanka to taky zahustí, že žádná zátřepka ani zásmažka se dávat nemusí. Česnek samozřejmě, to potom bude vonět jak zabíjačková polévka. Už se za chvilku bude sklízať a i doma mrkva. To se musí dát pozor, protože ta domácí je taková hodně sladká. Tak a včul to tam všecko postupně budu dávat. Tak, nakraju další. Celer. Ten už taky se může brát ze záhonku svůj. A ten, co se doma vypěstuje, je takový mnohem křehčí. Že to s tím se namáhám, jak to rozkrát. Ale však už to brzo bude. Leto už má na mále. Říkalo se Bartolomí, hlavu letu lomí. Že to už jsou poslední dny léta. U nás v Mezříču býval
Bartolomějský jarmark a to vždycky děcka si kupovali do školy potřeby. Já si vzpomínám, že mě kmotra koupila počítadlo a to jsem teprve do první třídy měla jít. To mě hrozně bylo líto, že už takové povinnosti nastanu. Tak, to stačí, ať chlapi nejsou z celeru moc bujní. Tak, zemáky. Když se rozvaří, tož to taky trochu zahustí. Až to bude taková, jak čil se říká, i taková svačinová polévka. Pohanská polévka, to se říká tej, která je z pohanků. A může být z pohanků celů, anebo z pohanků lámanků. Tady se tomu říká pohanská. Protože vlastně pohanku nám sem donesli pohané Tataři, kteří byli pod Hostýnem u nás na Moravě. No už je to pěkně husté, tam bude lyžica stát. Nezapomenu na česnek. Ten stačí nadrobno nakrát, on se rozvaří stejně a potom nakonec tam budu ještě dávat i takový syrový. Tak. Libeček dám celou halusku a ještě tady toť tu nechám, že ji tam dám potom na krátu pro chuť. Ten libeček. Libeček byl zastara používaný vlastně jenom jako léčivý prostředek. Netušili, že může být dobrý i v polévce. Čili dáme bobkový líst a celý pepř. A kdo bude chtět, tož může potom si dát aj mletého pepřu. Moc masné to není, jsem tam dala jenom trochu toho sádla. A to šel, ať to váří ještě. Přisolíme, no, polévka bude jak papuč. Ale to vůbec neškodí. Toho se aspoň každý dobře nají. Přisolím, osolím trošičku. Potom se to dosolí. Tak, dám na prostředek, ať se vaří. Než synek přijde s pívem, ať je polévka hotová. A tak snad trefí do té hospody. I to není moc daleko. No, mohu ještě něco jiného podělat. Tož jde je ten synek. Polévka chladne. Že ani hlad ho nežene. Tož nevím, či mám na něho počkat. A tož dám tam už to, jsem nachystala ještě česnek a líbeček nakrátý. To by mu chutnalo. Takové má rád. Polévka pěkně hustá. To kdyby si vzal k ní chleba, tož je najezený. Tož já si naberu, no. Třeba za tím přijde. Což já nevím, já myslím, aj řeknu tu otázku, jak vždycky on dává. Jestli víte, co jsou to kopíca. A kdo ví, tož potom se ozvěte na ten jejich Facebook, Facebook či co. Jistě adresu znáte a mají za nějakou cenu pro vás nachystanou. Tož já se loučím, Ogara není, kdo ví, kde se túlá. Tož vám přeju dobrou chuť aj taky na takovou polévku. A s Bohem. Na pohanskou polévku si nachystajte pohanku, celů nebo lamanku, sádlo, velkou cibuli, horkou vodu a zeleninu, mrkev, petržel, celer, zemáky a trochu toho koření.
pepř, bobkový list, česnek a libeček, špetku soli a jako přílohu chleba. Ještě je teplá, ještě by se nemusela přehřívat. Pořad vznikl s podporou agentury Czech Tourism a projektu Czech Specials. Partnerem pořadu je Valašské muzeum v přírodě. No, tak já už vím. Časopis o dobrém jídle a pití, Stammgast a gurmán.